Čus bus omnibus, jsou tady další bubliny a vítám vás všechny u prvního testovacího dílu nového formátu, kde bych s váma chtěl projet superhrdinský komiksy, který vyšly v češtině za poslední měsíc, v tomhle případě za leden a za únor. Nebudou to žádný sáhodlouhý 10-minutový recenze, spíš tak jako rychle a stručně si ten komiks představíme, řeknu vám, co se mi líbilo, co se mi nelíbilo a na závěr dám nějaký jakože hodnocení. Palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, anebo takový jako krčení rameny, že to je průměr. A závěr každého dílu pak jako vypíchnu jeden komiks měsíce, který mi přišel úplně jako nejlepší ze všech. Nebudu tady řešit úplně všechny superácký série, které vychází v česky. S některýma vydavatelstvíma nemusím třeba spolupracovat. Na NHM-ku dělám redakci, takže není úplně eticky v pořádku, abych tady o těch komiksech mluvil a hodnotil je. A některé série typu Harley Quinn mě prostě nebaví. A rozhodně nemusíte zoufat, že by toho bylo málo. Tady za ty 2 měsíce už nemám slušnou kupičku 10 superáckých komiksů, 8 z DCčka, 2 z Marvelu. Takže koukneme se jak na komplety, na znovu zrození, tak třeba na Batmana s želvama, ninjama a Thanosem. Pokud nechcete koukat na celý díl, tak dole v popisku budete mít ty jednotlivý komiksy odčasovaný a můžete si kliknout na to, který vás zajímá. Takže pojďme na to. Jako první komiks tady mám dvojku crossoveru Batmana s želvama ninjama, na kterém se opět podílel James Tynion IV, výborný scénarista, který dělá i Detective Comics z Rebirthu, ale ten tady dělal jenom jako námět, psal dialogy k prvním sešitům a potom to hodil na Ryana Ferreiru. Kreslíř zůstává stejný, děj se teďka přenáší do světa želv, protože jednička byla z Gothamu, proniká tam Bane a využívá mocenskýho váku klanu Noha, protože v jedničce se něco stalo s trhačem, a sjednotí ty ninja a začne tam dělat bordel. Těšil jsem se na to, protože jednička byla super a vymáčkla z těch postav maximum a to je asi největší problém tohoto komiksu. Všechno, co jste chtěli vidět od spojení Batmana s želvákama, tak jste viděli v té jedničce. Jo, viděli jste, jak se želvy baví s Alfredem, jak bojují s batmanovskýma padouchama, jak Batman si dává želvákama pizzu. Prostě všechno tam bylo. Ta dvojka už nemá moc co nabídnout. A navíc, jak se přenáší do toho New Yorku, tak ten svět těch želv je hrozně takovej nezajímavý oproti tomu Gothamu a je takovej chudší. Jo. Tam máme akorát armádu ninžů. To stejný máme i v Batmanově, kde je Liga Asasínů. Že jo? A celý to působí spíš jako příběh želváků, než příběh Batmana. Schválně zaměřte se tam na scény, kdy tam je Batman a kdybyste si místo něho představili, že mluví třeba Leonardo nebo jakákoliv jiná želva, tak to vyjde úplně na stejno. Jo? Ten netopír je tady zbytečný a dalo by se to brát spíš, že to jsou želvy proti Baneovi. Ten scénář je bohužel strašně přímočarej, kromě takového jednoho zajímavějšího momentu v druhé půlce komiksu vás moc ničím nepřekvapí. Říkám, po té jedničce, která na vás házela všechno a vytáhla to na maximum, tohle působí hrozně při zemi. Takový jediný zajímavější interakce těch postav jsou třeba jako s Robin s Rafaelem, kdy ty jsou nějak jako svým způsobem charakterově podobný, ale jinak tam jde vidět, že ty postavy jsou strašně odlišný a ten Batman nemá těm želvákům moc co nabídnout. Jo, jako velká část dějové linky se točí kolem Donatella, který má trošku komplexy méněcenosti z toho, že je to jenom chytrolín, že se neumí tak prát jako jeho bratři. A tak jde poprosit Batmana o pomoc, protože to je jak skvělý bojovník, tak skvělý vynálezce, tím způsobí celou tady tuhletu mezidimenzionální srandu. Ale i ten Batman je tady takovej hrozně přátelský, jakový hrozný dobračisko. Vždycky, když čtete ty solový řady, tak tam je Batman tím svým spojencům takový jako chladný a neodpouštím žádnou chybu. Tady Donatello vlastně způsobí destrukci celého města a Batman ho prakticky pochválí a řekne mu, že to je úplně v pohodě, protože se chtěl zlepšit a když chce pracovat na sobě, tak to nikdy není špatně. Jo, takže tenhle komiks za mě průměr, je to dost tuctový dobrodružství želváků proti Baneovi, ten Batman je tam hrozně do počtu a interakce těchto dvou světů je tam minimálně. Jo, je tam třeba navíc Rocksteady a Bebop, ale nevytáhnou to. Přejdu na znovu zrození hrdinu DC a na začátek tady mám třeba druhý díl Ligy spravedlnosti versus sebevražedního dílu. Jak už jsem říkal k videu k jedničce, tak je to vlastně velký crossover, od kterého jsem čekal prakticky sračku. Moc jsem nechápal, jak by tyhle ty dva týmy mohly společně fungovat, protože jejich schopnosti jsou někde úplně jinde. A ta jednička byla fakt jako velký překvapení. Takhle, byl to průměr, byl to čistý superhrdinský průměr, ale fungovalo to, ty interakce těch postav byly docela zábavný. Sledovalo to takovou tu úplně
typickou jako superhrdinskou šablonku, kdy se dva týmy nejdřív porubou a pak se spojí proti společnému nepříteli, ale bylo to zábavný, bylo to v pohodě. A čekal jsem teda, jakým způsobem se tohleto zakončí. Začíná to moc pěkně, nebo takhle. Máme tady, že sešity jako toho crossoveru Liga spravedlnosti versus sebevražený oddíl, druhá půlka příběhu, potom dva vedlejší příběhy z těch jednotlivých sérií. To jsou takové výplňovky. Když bych se zaměřil čistě na tu hlavní řadu, tak začíná to fakt jako dost dobře, kdy se Liga právě spojuje s oddílem a jdou bojovat proti týmu, který útočí na jejich základnu. A když jsem si to četl, tak ve mně jásal takovej ten malej nerdík a dovedu si představit, že kdybych byl, já nevím, 12-letý kluk a tohleto byl můj třeba první crossover, který bych četl, kdybych naskočil na DC komiksy znovu zrozením a dostal bych se k tomuhle, tak z toho budu nadšený, protože tam se spojují ty postavy, jsou tam mega mlátičky, ten se tam rube s tím, jsou tam výbuchy a odsýpá to. Takže ze začátku dobrý, pak to ale bohužel vytáhne dvě asi nejohranější kliše, který DC vesmír má a jde to do kopru. Jo, tam absolutně ultimátní blbost je, když tam máme záporáka, který je schopný ovládnout myšlenky úplně kohokoliv, posedne celou Ligu spravedlnosti a nechá tam být Batmana. Protože Batman je přece ten obyčejný člověk bez schopností a vůbec není nebezpečný. Ty vogo, kolik takových komiksů ještě musím číst? Tohle je tak základní blbá berla, která je všude. Měli jsme ji nedávno v novém údělu od Morrisona. Tady v téhleté kupičce bude ještě minimálně jednou. A je to fakt strašně trapný. Jako jo, když záporák posedne tu Ligu, tak Batman je zrovna ve vedlejší místnosti, ale je tam jasně řečený, že on dokáže posednout úplně kohokoliv. A v tom komiksu to vidíme. Takže za tohle to obrovský palec dolů. Druhým problémem je pak finální bitva, kdy opět záporák může posednout všechny ty nepřátelé, kteří po něm jdou. On to začne dělat, ale v naprosto nelogickém pořadí, takže dává z nějakého důvodu třeba přednost Harley Quinnové, která pro něho asi představuje větší nebezpečí než Batman, nevím, holka s baseballkou, a vystaví si svou největší slabinu prakticky na trávník před dům. Ne, tohle to fakt nedává smysl a ten komiks to strašně sráží, jako ten scénář je furt ten jako průměr, ale špatný průměr, no. A pak tam máme ty dva výplňové sešity, tak jeden je vyloženě jako výplňovka, kde sledujeme, co zrovna v té chvíli dělá Steve Trevor. Pokud byste to nečetli, vůbec nic se nestane, pak je tam jeden sešit, který je takový jako epilog. No a to jsem ještě zapomněl. Na závěr toho příběhu se dozvíme jedno šokující odhalení o jedné postavě. Ono je tam tak jako naznačený, ale já si myslím, že jako ten komiks říká, že to je pravda. A pokud to pravda je, tak jako pardon, ale to ten komiks úplně zabíjí. Ta postava najednou je někde úplně jinde, její morálka je někde úplně jinde a už mi to přijde fakt strašně za hranou. Jo, a co jsem neřekl, tak je to jako moc hezky kreslený. Tady se nad tím dávají záležet, ty bitvy vypadají krásně, tady je to takový ten 100% mainstream, ale to nepomůže, když je scénář fakt špatný. Takže tady za mě palec dolů a dost mě překvapuje, že tohleto je výsledek několika scénáristů, včetně schopných men, jako je Williamson. Skočíme na třetí díly rozjetých sérií, který já jsem tady v bublinách úplně neřešil, ale to snad ničemu nevadí. Jako první je tady Batman Detective Comics právě od Jamesa Tynionna IV., který dělal i ty želvy. A je to nejlepší série, která podle mě ve znovuzrození hrdinu DC vychází. Ani tak se nesoustředí na Batmana, ale další Bat postavy, nebo ne ani tak Bat postavy, prostě postavy z Gothamu, který jsou v jednom týmu, který vede Batwoman a pomáhají bránit Gotham. Je to ukázkový případ toho, jak psát týmovku, protože kromě toho, že tam jsou velký akční scény, tak se tam i hodně pracuje s postavama, je tam důraz na jejich charaktery, na nějaký jakoby, charakterový vývoj a je radost se tím pročítat. Tady ta trojka se zaměřuje na postavu jménem Orphan, která v těch dvou dílech byla spíš v pozadí, tak tady se konečně dozvíme, co je zač. Je tam třeba moc pěkná paralela mezi výcvikem elitního zabijáka a baletkou. Co trošku zamrzí, tak o téhle postavě se nedozvíme úplně všechno, protože svůj debut si odbyla v komiksu, který česky nevyšel, ale čert to vem, jako to, co asi potřebujete vědět pro tenhle ten příběh, tak vám to ten komiks řekne. A do Gothamu se nám tady dostává Liga Steamu, což je elitní jako klan ninjů, který funguje v rámci té Ligy Asasínů. Tohle má být nějaká úplně utajená pobočka, o které si Batman myslí, že to je mýtus, tak trošku jako vykrádáme svůj tribunál. No a ti se teďka objevují v Gothamu, nakopou všem zadek a jdou tam sledovat nějaký svoje cíle.
a jsou jakým způsobem spojení tady s touhletou Orphan. Začíná to hrozně dobře, jo, začíná to práci s postavama, nástup těch ninjů na scénu efektivní, hlavní záboračka působí výborně, pak to bohužel trpí tím, čím trpí třeba komiksy s Daredevilem, když je tam Hand. Ten komiks vám vlastně v první části furt tvrdí, jak jsou ty ninjové elitní, jak v prvním souboji tam nakopou všem zadek a potom v závěru jdou k zemi strašně jednoduše. Hezky se do toho zaplítá i ta organizace z prvního dílu, všechno se tam tak jako spojuje, odsýpá to, je to dobrý komiks, ten detektiv komiks mě furt baví, ale přijde mi to asi takový jako nejslabší z těch tří dílů. Jo, že ty první dva řešily i nějaký takový jako hodně osobní témata a nějaký takový myšlenky, které měly přesah. Tohle to je spíš taková klasická rubačka a trošku mi to i kazila kresba, která v těch předchozích dílech byly takový jako velký dvoustránky, bylo to fakt nádherně kreslený. Tady volí spíš takovej méně prokreslený styl, kdy ty postavy třeba jenom tak jako načrtávají, hodně tam pracují s barvama, volí tam malý panely. A, jo, takže když je tam třeba boj s těma ninjama, tak je fakt rozsekaný na malinký kousičky a spíš bych ocenil tradičnější zpracování. Jako rozhodně to není špatný, je to furt jako sérka, kterou vám doporučuju, ale tady bych dal spíš takový jako průměr. Vím, že Tynion umí líp a neznal jsem úplně tu Orphan, abych docenil všechny ty dějové linky, které ona tady má. Potom tady mám Wonder Woman jménem Pravda, třetí knížka, a tady se strašně ukazuje problém, jak DCčko vydává tuhletu sérii v paperbackích. Protože když to Greg Rucka píše, tak on má jednu příběhovou linku v lichých sešitech, které vyšly tady, druhou příběhovou linku v sudých sešitech, které vyjdou ve čtvrté knížce. Takže vy, když si to kupujete každý měsíc v comics shopu, tak vlastně máte první díl prvního příběhu, první díl druhého příběhu. Může to působit takhle docela retardovaně. Ale zrovna tady v tomhletom případě se ty dějové linky strašně proplítají. A on počítá, že věci, které se dozvíte v tom druhém příběhu, které je zase flashback a je z minulosti, tak pak ovlivňují ten děj tady. Jo, Wonder Woman je po tom, co se dozvěděla v jedničce, zavřená v blázinci, takže ty postavy, které se kolem ní točí, musí vysekat ven a vyřeší se tady celá ta záhada s tou Temisirou, jak to, že se na ní Wonder Woman nemohla dostat a co to vlastně má celý znamenat, proč jí lhali a vyřeší se tady ta velká záhada. Do toho po Wanderce jde místní záporáčka, takový ženský Lex Luthor, kterýho Greg Rucka už vymyslel, když psal Wonder Woman ještě před Novou 52, s tou jsme se mohli setkat teďka v DC kakáčku, v očí Gorgony, nebo jak se to jmenovalo. Problémem tohohle komiksu je právě trochu ta rozsekanost, kdy ta trojka je hlavně akčňák, má to skvělý tempo vyprávění a když už se tu řeší postavy, tak to jsou postavy těch kladěsů. Jo, pracuje se tady s Dianou, pracuje se tady se Stevem Trevorem, ale třeba o motivacích té záporačky se nedozvíte vůbec nic. A pak třeba ke konci toho komiksu se tam objeví malá holka bez obličeje, která je alfou a omegou pro tu hlavní záporačku. Je to vlastně zdůvodnění, proč ona to všechno dělá. A vy na ní budete koukat jako, kdo to je? Já jsem o ní nikdy předtím nevěděl. A je to proto, že ona se představuje v tom čtvrtém dílu, no. Takže to je na tom trošku nešťastný a pokud budete mít při čtení místy pocit, že vám něco uniká, tak je to proto, že to vyjde ve čtyřce. Takže vám pak doporučuji si třeba ten komiks přečíst i zpětně, až budete mít za sebou i ten čtvrtý díl. Ale buď jak buď, tenhle komiks doporučuji, dávám mu palec nahoru, protože jsem si to fakt jako užil. Moje výhoda je ta, že už jsem tu čtyřku četl, takže jsem ty bílý místa měl zaplněný. Jo, i když třetí book, pravda, není úplně dokonalej, tak je to, co očekávám od mainstreamu, to, co očekávám od superhrdinského komiksu. Má to dobrý nápad, někam to směřuje, s tou postavou to nějak pracuje a vyvíjí se. Je to výborně nakreslený Liamem Sharpem, takže jo, tohle doporučuju. A poslední znovu zrození Flash 3, ranaře vrací úder od Joshua Williamsona. Flash se mi tak jako neustále pere s Detective Comicsem o nejlepší Rebirthovskou sérii. Každá je pojatá trošku jinak, ten Detective Comics je takový epičtější, že jo, je to týmovka, spíš se to soustředí na ty superhrdinské role těch postav a jejich interakce s Batmanem i mezi sebou. Flash je oproti tomu takový víc sluníčkovější, víc civilnější, máme tam tu linku Barryho Allena, který randí s Iris, máme tam jeho vztah, že jo, s Wally Westem, který dostal super schopnosti a přišel o otce. A tyhle roviny se jako rozvíjí
každém tom dílu, nějak se s nima pracuje a tady vlastně máme hnedka tři příběhy, každý vypráví něco jiného a každý to vypráví dobře, to je na tom to nejdůležitější, kdy otvírá to nejdelší příběh s radařema, což je takový ten tým těch největších flashovských protivníků, kde máme třeba Captaina Colda a Weather Wizarda, takový barevní padouši s různýma superschopnostma, který mu neustále zatápí, mají vlastní morální kód, že nezabíjí. A působí spíš jako takový třeba Spider-Manovští padouši, jsou hrozně sympatiční. A ono se s nima dost pracovalo v Nové 52, kdy se tam vyměnilo vedení, ukázalo se, že tam nejsou úplně takový jako parchanti, takže když během Forever Evil útočili záporáci na to Central City, tak oni se postavili proti ním a šli ho bránit. No a teďka zmizeli ze scény a Flash nemůže jako najít žádný stopy a říká si sakra, oni asi jako něco velkého plánují. A dejím po stopě a nebudu prozrazovat, jak to dopadne, ale hezky se tu pracuje jak s těma padouchama, tak s tím Flashem. I když jste se třeba s nima nikdy nesetkali, tak je to napsaný hrozně příjemně. Jo, zapomeňte na ten Flashovský komik z DC kompletu, kde byla válka lotrů, kde jste se absolutně nechápali, která bije, když tam tady tihleti ranaři byli. Tak tady jsou naopak jako napsaný moc pěkně, nebo jsou tam spíš ukázaný, moc se tady jako nehraje na charaktery, maximálně Captaina Colda a jeho sestry, ostatní tam jsou spíš dělají křoví a mají ty svoje schopnosti, ale čte se to hrozně příjemně. To je vlastně hlavní deviza toho Flashe, že on se čte strašně příjemně. V druhém příběhu se pak jako dostává s Wally Westem do Austrálie, jdou najít Captaina Boomeranga, který to peče se sebevražedným oddílem, protože potřebují dostat nějaké informace. Zase tam mezi nimi skvěle funguje dynamika, mění se prostředí z města do australské buše a poslední příběh vás má nalákat na další knížku. Jo, jako ten Flash funguje jako ukázkový případ toho, jak dělat dobrý mainstream. Jo, jako není to žádné, já nevím, pětihvězdičkový komiks, kde by se řešily zásadní otázky a není to žádný pokus o klasiku, jako to se třeba snaží dělat Snyder, když psal Batmana v Nové 52. Skvěle to funguje, je to výborně nakreslený, tady z toho Flashe, zvlášť v tom prvním příběhu s těma ranařema, čiší ta rychlost, ten kreslíř to umí zachytit, byla radost se tím pročítat a Flash je super a dostává velký palec nahoru. A přejdeme na DC komiksový komplety, kde tady máme tři knížky a jako první nový Mladý titány smlouvu s Jidášem, což je docela zvláštní překlad, úplně mě jako nesedí. Ono to odkazuje na kontrakt, který Deathstroke s někým uzavřel, ale čert to vem. Nový Mladý titáni. Asi se tady poprvé s něma pořádně setkáváme v češtině, když nebudu počítat takovou tu rozjuchanou blbost Teen Titans Go, kterou vydali krváci. Byla to série, kterou Díčko reagovalo na Uncanny X-meny, který byly v té době strašně populární, dali dohromady tým teenagerů a řešili takový jako trable s dospíváním, řešili se tam jejich charaktery, vztahy a bylo to ve své době velký hit od Marfa Wolfmana a kreslíra George Pereze. No a z nějakého důvodu furt všude slýcháte, že smlouva s Jidášem je ten nejpopulárnější příběh Mladých titánů, který by si měli všichni přečíst. Patrně to bude, nebo to dost lidí říká, protože se tady z Robina stane Nightwing. Konečně jako přestane být jenom tím Batmanovým přívěskem, postaví se na vlastní nohy. To není spoiler, to vám ten komiks hnedka řekne v úvodních stránkách. No, smlouva s Jidášem jako prvních několik sešitů se točí kolem takové divné příběhové linky z Jižní Ameriky, kde je jakási sekta, máme tam záporáka Barona Blada a tak trošku se tam pracuje se zahraniční politikou, veřejným míněním a vy úplně nemáte kontext, protože ti mladí titáni se s tím Baronem setkali už předtím, tohle působí jako takový jako finále toho příběhu a v druhé půlce to pak skáče na tu smlouvu s Jidášem, kde po Mladých titánech jde už zmíněný Deathstroke a máme tam jednu postavu, která zradí. Což asi taky jako není žádný spoiler, protože vám to ten komiks řekne hnedka v prvním sešitě. Máme tady asi 16-letou Teru Markovou, takovou hrozně zvláštní holčinu, která je psaná tak, že je absolutně na ranu. Ona v každém sešitě vám prostě říká, jak jsou titáni strašní, jak je nenávidí, jak pohradá vším, co oni říkají a jak už se nemůže dočkat, až jim vrazí kudl dozad. Zároveň je to slečna, která ve svých 16 letech kouří a má poměr s 40-letým Deathstrokem, nebo možná i víc jemu, že to přece jenom starší dědula. Takže působí tak jako hrozně zvláštně. Jsou tam věci, které fungují.
Charaktery jsou dobrý, vtipky jsou dobrý, hlavně ty dělá Beast Boy, který se dokáže měnit v různý, nebo měnit podobu, takže tam je třeba reference na Bambiho a na další věci, u kterých jsem se jako uchechtnul. Ale pak tam jsou fakt jako strašně WTF momenty, třeba způsob, jakým Deathstroke zlikviduje ty jednotlivý členy Titánů, jsou extrémně přitažený za vlasy. A opět udělá tu chybu, že všechny zlikviduje pomocí úplně jako mega složitých plánů a Nightwinga nechá být, protože ten nemá schopnosti, takže proskočí oknem k němu do kanceláře, řekne mu hoho, já jsem zničil všechny Titány a teď zničím tebe. A on mu řekne, nezničíš, protože mě trénoval Batman a už asi víte, jak to dopadne. No, docela zajímavý je závěr s tou Terou, tady mě překvapilo, jak to celý vygradovalo. A je to komiks, který mám fakt jako takhle ambivalentní dojmy, jo? Že něco je dobrý, něco je blbý, místy to je fakt úplně debilní, místy to je super. Je to teda hrozně ukecaný, protože to je 80-kový komiks, ale říkám si, jako pokud tohle má být fakt jako to the best of, ta nejlepší věc s Titánama, tak jak sakra musí vypadat ty ostatní věci? Protože tohle jako úplně není jako žádný záhrak a rozhodně to není komiks, který bych řekl, že to je zlatý fond DCčka. Jo, jako je to za mě průměr. A nevím, asi bych vám ho doporučil, že stojí za přečtení, nic jiného s Titánama tady nevyšlo, takže ty postavy poznáte, ale nevím, tak jako udělejte si obrázek sami, no, je to někde mezi takový rozpačitý palec nahoru, no, ale moc ho nebudu zvedat. Tak, jsme někde u 3/4 videa a je čas naštvat lidi, protože tady mám Batmana pod maskou, což je komiks, kterýmu všichni na Comics.db dávají 4 hvězdičky a 5 hvězdiček, a všichni mě psali do komentářů, jak se na to strašně těší, jak to bude úžasný, protože viděli animák, všichni jsou z toho nadšený a já jsem tomu dal na Goodreads 2 hvězdičky. Pojďme si říct proč, nebo takhle. Problém tohohle komiksu je v tom, kdy ho zrovna čtete, co znáte z DCčka a jestli čtete třeba tuhletu DC kakáčkovou verzi, nebo jestli to čtete v angličtině. Protože v komiksu Pod maskou se poprvé objevuje, že jo, jakoby moderní Red Hood, a v Gothamu zrovna jako místní podsvětí ovládá Black Mask a tenhle ten tajemný Red Hood je úplně jako mega drsnej a začíná likvidovat jeho operace a začíná být takový jakoby Punisher, takový prostě mstitel. A jde jak po tom Black Maskovi, tak jde i po Batmanovi a po nějakých jeho spojencích. No, v čem je problém? Myslím si, že 99% lidí dneska už ví, kdo je Red Hood. Ví, kdo je pod tou maskou. V době, kdy to vycházelo, tak to ty lidi nevěděli. Má smysl budovat napětí. Dneska nějakých 4-5 sešitů, kdy si Batman říká, kdo to je ten Red Hood, kdo to asi může být, tak vám je to úplně jedno, protože vy víte, kdo to je. Potom tam dojde k tomu dramatickému odhalení, které vás absolutně nepřekvapí, protože víte, kdo to je. A já jsem vlastně jediný, co jsem od tohoto komiksu chtěl, bylo vidět, jak Batman bude reagovat na to, že jistá postava je živá a je zpátky na scéně. A to se tady nedozvíte, protože ten komiks má 2 díly a v DC kakáčku vyšel jenom ten první, který je o tom, že se na scéně objeví Red Hood a končí to tím, že Batman zjistí, kdo to je. V té chvíli to končí. Takže ten komiks, pokud víte, kdo je Red Hood, vám nedá absolutně nic. Jo, fakt je to mlácení prázdné slámy. Tak zbytečnou knížku já jsem nečetl už dlouho. Takže mě fakt jako strašně zklamala, byť ten příběh má dobrý tempo, je tam spousta akce, OK, Red Hood je zbytečně předrsnělej, ale chápu, potřebujeme uvést na scénu novou postavu, která musí působit jako hrozně cool. Ale teda za mě tady fakt velký palec dolů a pokud bych měl jako číst jenom tuhletu jednu knížku, tak proč? Proč? No a na závěr tady mám Ligu spravedlnosti, volání po spravedlnosti. Zase strašně zvláštní věc od Jamesa Robinsona s dost specifickou kresbou Maura Cassioliho, která je taková jako strašně realistická. Není to úplně Alex Ross, hodně mě spíš připomínala Claytona Crane, který dělal třeba Ghost Ridera Cestu do zatracení. A není to úplně styl, který by mě seděl. Jo, hromada lidí se tady bude rozplývat, jak je to úžasně nakreslený, temný, realistický, odpovídá to tomu příběhu. Já mám spíš radši ten klasičtější, mainstreamovější styl. Na Rosse už jsem si tak nějak zvykl, toho beru jako spíš malby, že se tak jako kochám těma jeho stránkama, ale tohle to je přece jenom dlouhý komiks, který vypráví obrovský příběh a měla by být mnohem víc komiksovější, ale budeš. Je to asi pokus o realističtější příběh s DC hrdinama, kdy
si prošli fakt jako blbýma věcma, ta DC komunita, měli jsme krizi identity, měli jsme finální krizi, ty hrdinové prostě pohřbili nějaký lidi ze svého okolí a ty záporáci prostě furt jako ne vítězili, ale vždycky se jim povedlo jako uštědřit těm hrdinům velkou ťavku. Pokud jste nečetli krizi identity, tak tam třeba byl jako velký zvrat v tom, že že hrdinové vymazali záporákům nějaké jako vzpomínky a manipulovali z jejich myslí. Takže překročili tu pomyslnou čáru. Mluvím o tom proto, že to je důležitý z hlediska tohoto komiksu. Kde si Green Lantern řekne, hele, dost, už se sebou nenecháme takhle mávat, buďme víc reakční a pojďme tvrdě po těch padouších, protože není možný to, co s náma dělají. Protože padouši se pomalu organizují, mají za sebou nějakého tajemného Prometea a postupně útočí a likvidují postavy, které jsou blízký těm DC hrdinům. No a část ligy je proti, část ligy jde s ním, motá se tam do toho milion dalších postav, takže v tom budete mít brzo solidní guláš, některý jsou docela hloupý, máme tam jako postavu Kongorily, což je borec, který se mění v gorilu. Ten mě fakt přišel, ta jejich příběhová linka mi přišla fakt jako divná, se spojuje se Starmanem a někam putují. A ten komik se neustále větví, snaží se řešit víc a víc zásadnější otázky a snaží se působit asi jako event, nebo ono to je vydávaný jako minisérie, ale tím, co se tam řeší, by to klidně mohla být jako mega událost v DCčku. A mě to nesedlo. Mně přišlo, že ty postavy se tady chovají místy strašně jako mimo svůj charakter a že to zoufalství, který na ně dopadá, není úplně jako, nebo je oprávněný, asi se to dá pochopit, ale nezapadá to do toho konceptu toho DC vesmíru, že jo. Tohle by fungovalo jako Elseworld, ale pokud bych si měl představit, že po tomhle komiksu začnou dál vycházet komiksy s Ligou spravedlnosti a s těma postavama, tak já nevím, ale oni tam dělají takové věci, které jsou strašně přes čáru, jo, které jsou přes ty morální hranice toho superhrdinství, kdy tam máme Atoma, Raye Palmera a ten jako se normálně jako zmenší, vleze záporákům do těla a mučí je v jejich těle. To je jako Guantanamo waterboarding hadra. Tohle by superhrdinové nikdy dělat neměli. A je to divný, prostě nesedí mi to tím svým pojetím. Finální zvrat je docela dobrý, ten Prometheus je zajímavý záporák, snaží se to fakt jako hrát o velké věci, ale já jsem do tomu komiksu nežral a celý tady ten realistický pochmurný tón mi prostě nesedí k tomu DCčku. Nesedí mi to k tomu, že vím, že existuje nějaký jako velký DC vesmír, který si udržuje svůj status quo a pokud bych měl tohle brát vážně, tak se prostě Liga spravedlnosti a všechny základy, na kterém ten svět stojí, úplně rozsypou. No. Jo, takže za to ten takhle je to asi v pohodě, kdyby to byl Elseworld, je to v pohodě, ale v kontextu DC vesmíru ne, realistická kresba mi nesedí a máme tady další palec dolů. A hurá na Marvelovky, kdy tady máme jako prvního Deadpoola 8, už kolikátka, 7. Takže pokud čtete Deadpoola, tak tady máme teďka díl, kde na obálce můžete vidět bílýho Deadpoola s hráběma, nebo na sobě X-Force uniformu, ale vlivem marveláckého eventu Axis se ze záporáků stanou hrdinové, z hrdinů se stanou záporáci a v Deadpoolovi to tak jako vnitřně přepne a nalézá vnitřní klid u buddhismu. Stává se Zenpoolem, který odmítá násilí a který se snaží pomáhat lidem jinak. Takhle, Axis není úplně můj oblíbený event. To, že česky nevyšel, může místy trošku drhnout, ale je to psaný tak, že to absolutně jako v klidu pochopíte. A po stránce akce a po stránce toho, co ten Deadpool tady jako řeší za dobrodružství, že já nevím, s X-menům se stanou záporáci a jdou proti Deadpoolovi, tak je to hloupý a je to nudný. Ale ne hloupý a je to prostě úplně průměrná, nezajímavá akce. Jo, ve srovnání s jinýma Deadpoolovýma komiksama, který jsou mnohem nahláškovanější, jsou mnohem jako zábavnější, tak tohle to je jako čirej superhrdinský průměr a moc mě to nebralo. Jo, třeba jeho scény s Evanem, s Apokalypsem tady úplně nefungují, protože ho asi český čtenář za prvé nezná, za druhé, protože jsou hodně řešený v tom Axisu a vy třeba úplně nevíte, co se tam mezi něma stalo. Z jakého hlediska to funguje, tak to právě z hlediska charakteru. Pokud čtete toho Deadpoola od Dagna s Posnem od prvního dílu, tak víte, že s tou postavou se nějak pracuje, ona se vyvíjí. A našla si manželku, zjistila, že má dceru
a teďka nalézá vnitřní klid. A je to strašně důležitý bod v životě toho Deadpoola, který dává smysl. Já mám teda Deadpoola už jako dost načtenýho. A když jsem tuhletu knížku poprvé četl jakoby v sešitech, v době, kdy vycházela, tak mě to moc nebavilo, právě protože ta jednotlivá akce byla taková mech. Ale když si to teďka přečtu kompletně a vidím ten to, jak se pracuje s tím charakterem a kam ho to zase posouvá a co nám to o tom Deadpoolovi říká, tak ta postava v závěru působí mnohem víc tragičtěji. A to je na tom komiksu super. A co je na něm ještě víc super, tak poslední číslo je dělaný jako taková ekologická agitka, kdy si Deadpoola najali z Roxnu, což je vlastně velká korporace. Je to dělaný stylem takových vyloženě propagačních omalovánek, kde se místní biznismen v obleku a slunečních brýlích vám vysvětluje, proč je dobré grekování, jako těžení zemního plynu tím, že vrtáte do země, což teda může způsobit zemětřesení, ale jim to nevadí. A je to výborná bžunda, to je jako boží sešit, který si dělá fakt jako legraci skoro ze všeho. Pokud jste někdy viděli právě propagační komiksy nebo nějaký propagační spoty, tak je tam úplně všechno, na co si vzpomenete, kdy vám tam třeba ten agent vysvětluje, proč jsou špatný solární panely, proč jsou špatný jako alternativní zdroje elektřiny, proč je nejlepší mít tady ty jejich plyny. A u toho jsem se docela chlámal, ještě jak je to dělaný tím stylem těch dětských omalovánek, tak to má fakt jako úžasnou kresbu. A ten už jenom kvůli tomuhle sešitu byste si toho Deadpoola měli pořídit, protože ten se fakt povedl. A máte tam Jasona Aarona s jeho magickým plnovousem a máte tam tunu dalších šíleností. No, buď tenhle díl dostává za mě spíš jako průměrný hodnocení, říkám super z hlediska charakteru, super poslední sešit, akce taková tuctová, jo. Přemýšlím, ale asi se to ten průměr zaslouží, jo. Není to úplně dokonalý díl, Dagen s Posnem umí líp, ale chápu, proč vyšel, chápu, co se tím snaží říct a naprosto to kvituju. A posledním dnešním komiksem je Thanos se vrací. Krváci tady rozjíždí k Endgame novou sérii, kde máme našeho oblíbeného šíleného Titána v hlavní roli. Píše to Jeff Lemire, kreslí to Mike Del Dato Jr., můj oblíbený kreslíř, s kterým jste se mohli setkat třeba v UKKčku v Thunderbolts nebo v Misi na Mars v Tajných Avengerech. Tady ten svůj typický digitální styl ještě si s ním trošku víc hraje, rozděluje stránky třeba na víc čtverců, víc obdélníků, zvýrazňuje barevně okraje různých panelů, aby nějak vynikly, čímž jde ruku v ruce s coloringem, který je právě takový hodně do těch temných až oranžových barev. Takže jako z hlediska vizuálu je to super. Thanos je to, co od něho čekáte. Je to mega kosmický drsňák, před kterým se třese celá galaxie, který má obrovský respekt a který, když něco chce, tak se za tím svým cílem jde a je mu jedno, kolik jako cestou zabije lidí. Thanos zjišťuje, že umírá, že se něco pokazilo a zbývá mu neví kolik vlastně posledních dnů, týdnů, let, a tak se snaží hledat lék. No a protože je to Thanos a protože se vrací, on se zapojil do jako událostí typu Infinity a Civil War 2, takže nějaký čas trávil na Zemi, takže když se vrací na scénu, tak samozřejmě spousta kosmických hráčů jde po něm. Ať už je to třeba císařská garda Šiarského impéria, nebo skupinka jiných jako velkých kosmických hráčů, který se dávají dohromady a kují proti němu nějakou jako alianci a nějaký větší pikle. Lemirovi se musí nechat, že fakt jako napsal výbornýho Thanose. Sice jenom když tu postavu vymyslel Jim Starlin a ten, když píše Thanose, tak on je sice jako obrovská hrozba, který nemá problém s tím zabíjet, ale spíš tak jako často stojí a hodně vykecává a k té síle se uchyluje jenom někdy. Tady je to takový Thanos, jakýho byste asi čekali na základě právě filmu nebo něčeho jiného. Je to Thanos, který i mně třeba sedí trošku víc, ale zároveň ctí toho Starlina. V tom, třeba co je na tom komiksu super, tak aby to nebylo jenom takový jako akční tichým mlácením, protože Thanos nehláškuje, Thanos jenom jde a ničí, tak to prostříhávají jakoby reportáže postav, který koukají v uvozovkách do kamery, koukají na čtenáře a mluví o tom, o svých zážitcích s Thanosem. Jo, jak třeba vyhladil Titán, jak luskl prsty a zmizela polovina galaxie. A jsou to postavy, které vychází třeba z těch starlinovských komiksů, vychází z té historie Marvelu. Když je neznáte, vůbec nic se nestane. Když jste naopak jako dlouholetý čtenář Marvelu a fanoušek, tak vám udělají radost, že na ně ten Lemire pamatuje. A je zajímavý sledovat ten komiks z trošku druhýho pohledu, jo? Že většinou, když máme týmovky, když byste sledovali Avengers, který se snaží zastavit Thanose, který jde vykydlit celou galaxii,
nebo ne celou galaxii, ale kde vykydli třeba vědeckou stanici na nějaké planetě. Tady naopak to sledujeme z toho pohledu Thanose, který ví, že umírá, který si jde pro nějaký svůj cíl na té planetě a najednou tam na něho naskáče tým supráků, s kterýma on musí zamést. Je to výborný, skvěle ten děj graduje, a jsou tam dobrý zvraty a stanou se sem nadšenej a dávám mu palec nahoru. A jsme na konci. Takže to bylo 10 supráckých komiksů za leden a za únor. Myslím, že vybere se tady každý. A snad vás tohle video inspirovalo k nákupu nějakých kousků. Zbývá vyhlásit komiks měsíce, o který se nám popere Thanos od Jeffa Lemira a právě Flash od Williamsona. Je to těžký, každý ten komiks je úplně o něčem jiném, tenhle je víc sluníčkový, víc pracuje s postavama, tenhle je víc akční. A já jsem přece jenom Marvelák a musím to dát tomu Thanosovi, protože mě strašně potěšilo jednak, jak je to kreslený, říkám, že jdou Deodata, potěšilo mě, jak to píše ten Lemire, že Thanos dělá fakt takovýho toho drsňáka, za jakýho jsem ho vždycky měl, ale v těch komiks jsme ho tak úplně neviděli a jak nepodlízá filmovým fandům a trousí tam právě easter eggy pro ty skalní Marveláky, jo? Jak prostě ctí tu postavu. To byl první díl tady téhleté superhrdinské rubriky. Dejte vědět, jak se vám to líbilo, případně nelíbilo. Ideálně bych vás poprosil o koment. Jako palčíky jsou super, ty určitě dávejte taky, ale napište koment a uvidíme. Uvidíme, kolik to bude mít zhlídnutí, uvidíme, jaký budou reakce. Pravděpodobně bude ještě jeden díl v dubnu a pak se uvidí, jako jestli budete chtít v této rubrice pokračovat, nebo jestli se vymyslí něco jiného. Nezapomeňte dát odběr, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!